Nazdárek šiksáci, zdraví vás Meny a tímto videem bych vás chtěl pozvat na nový kanál, který se týče toho, že tam vlastně v podstatě budou nejlepší vůbec, ty nejlepší hlášky ze Simpsonů a v podstatě možná potom ještě přijde Futurama, ale to ještě kámoš, který to zakládal, tak neví. V podstatě se jedná o to, že vlastně založil YouTube kanál, který se bude týkat tady právě Simpsonů a jejich nejlepších hlášek. Je tam v podstatě už, myslím, má tam 2 nebo 3 videa, takže doufám, že se přidáte, když tak mu dejte odběr a určitě mu tam dejte nějaký ten palec nahoru, nějaký komentář a určitě mu napište, ať přidává, protože já jsem se na těch videích fakt zasmal, který tam byly a fakt doufám, že to pojede a že budete Simpsony podporovat i z YouTube komunity. Takže se mějte krásně, užívejte si dne, dneska už je noc, takže si neužívejte a běžte spinušat a hlavně se mrkněte na jeho kanál a třeba tam dejte odběr nebo komentář, popřípadě palec nahoru nebo dolů. Mějte se krásně a já se s vámi loučím. Ahoj!